Tak, dobré ráno, přátelé. Jsem tady opět zde po dlouhé době. A tentokrát budeme mít videjko z lesa a uvidíme, co nám ten les přinese. Rád semka chodím, že ten les je pohádkovej, krásnej. Není až tak moc úplně zarostlej. A doufám, že tady ještě si něco najdu. Že před půl rokem jsem si našel svůj životní nález. Nacházelo se toho tady docela dost, tak doufám, že tady najdu ještě něco úžasného. Teď tentokrát jdeme hloubš, takže uvidíme, co nám ten les přinese. Jdeme na to. Jo, tak jsme u jednoho nálezu už a máme tady takhle pod kamenem podkovu. Ještě tady jdou vidět vlastně hřebíky a jde už vidět, že docela byla i hodně chozená. Šíku měla sobě už hodně dlouho. A jo, vypadá hezky. Je fakt hodně hezká. A je to tady na takhle té staré cestě kamenitý, tak doufám, že tady ještě něco najdu a bude to už něco hezčího. A i tohle je taky hezký. Tak jo, jdeme dál. Tak jo, opět teda cesta ale úplně jiná, než je tam tady jsem našel podkovu. A máme tady knoflíček. Takovýhle. Ne, se bude nějak zdobený, ale vidím to tady už. Nějak zdobený asi bude. Co je? Možná bude i hezký, no. Vidím, kde je tady. Vidím. Má se pořádně pročistím a... Ne, počkat. To knoflík není. Knoflík není. Já už to vidím. Jaj. Haha. Tak to je vlastně spodek brkovnice. No. A myslím, že je to knoflík. No, ono prdlajs. No, tak co. Nevadí, splet se může každý. No nic, tak jdeme dál. Tak, máme tu další signálek. A už to vidím tady, že je to nábojnice myslivecká. Klasika tady v lese, no. Se tady není úplně spoustu. Ale i tak sbírám. Tak jo, super. Jdeme dál. Tak jo, máme tu další nález. A je to takhle malinký ročníkovaný hřebík. No. Tak jsem teď narazil nějakou pěknou mincičku, anebo i prstínek. By se to mohlo někdy i válet. Tak jo. Kus od toho našeho hřebíku, tu máme další. Krát už teďka o trošičku větší. A pípáme docela dost i na barevný kov. Nepípáme spíš toho železa. Nevím, zkusím to ještě projet a uvidím, no. Tak jo, ahoj, já vás tu vítám. Máme tu další den, neděli. A tentokrát jsem vyrazil trošičku dál, než jsem byl původně v lese. Takže jsem teď v takovémhle krpálu. A doufám, že se tady dá i něco najít, že tady fakt byl doopravdy ten i pohyb. A něco si tu i najdeme. Já to dál nebudu zdržovat a jdeme na to. Tak jo, máme tu už signál, který už budu natáčet. Jak zbylý signály, tak byla půlka podkovy a pak ještě dvě nábojničky
A teď tady jsem vykopal u stromů, mezi kořenama. Takhle. No, jak se tomu teďka nadává, už mi to slovo vypadlo. No, vy sami víte už, no. Dobrý, nebudu to dál rozebírat. Prostě jsem to našel, no. Dobrý, takže jdeme dál. Takhle úplně u svahu. Tak tu máme další kopanec a já ti ani popravdě nevím, jestli jako to zařadit do prstínku nebo ne. Jako má to ten tvar, jo, ale já sám nevím, jo. A tady, aby někdo něco dělal nebo odazval odpadky, to je asi jako blbost. Nevím, no. Jako jediná cesta tak je tamhle, ale já nevím, když tak mi praďte dolů do komentářů. Se jako opravdu jedná o nějaký pouťák, nebo ne. Já fakt jako upřímně sám nevím. Dobrý, tak jdeme. Tak máme tu další signál, už se trošku i stmívá. Máme tu konečně kolečko a vypadá to na 50 halíř. Ale už asi nepřečtu jaký rok. Možná přečtu asi až doma. Nevím, ale tak jde vidět krásně ta 50 ještě. Tak super, aspoň mince z toho víkendu nakonec přece padla. Super, tak jo. Jdu ještě dál a pak to zakončím. Už se docela hodně rychle stmívá, takže už pak nebudu moc vidět a čelovku jsem si zapomněl zase já vůl doma. Teďka ještě u toho 50 halíře, tak ještě kovádle malinkatá podkovička. Asi možná zdobení asi nad dveře nebo takhle něco. Možná je. Nejsem si tím úplně jistý, ale ještě malinkatou podkovičku takhle nemám ještě, že tu si rád ty ponechám. To je hodně pěkná. Celá aspoň. Super. Tak jo, a už jsem u konce, jsem už docela dost i promočený, že jsem schytal i déšť, ale za mě ten víkend byl docela i takový relaxační, nic jsem jako extra nenašel, ale zase jsem se krásně i prošel a doufám, že to příští video bude daleko lepší a budu rád, když tady ponecháte like a odběr a můžete se těšit zase na další video. Takže se s vámi loučím a ahoj.